Připraven. To je název přednášky Ondřeje Šturce, kterou přednesl svým posluchačům na křesťanském multižánrovém festivalu United. O významu reform, které Ježíš přinesl nejen do své doby, ale i do té naší, a o výzvách, které tu jsou pro nás. Jsme připraveni? O tom se můžete přesvědčit ve středu, krátce po 22. hodině. Teď už se dostávám k těm mýtům. První mýtus křesťanství je o tom, že věřím v Boha. Na televizi Noé. Věřit jenom v něčí existenci, anebo mít s někým vztah a žít podle jeho vůle, jsou dvě velmi rozdílné věci.